Dobrý den, nacházíme se na natáčení seriálu Chataři. Mohli byste trošičku přiblížit svoje postavy? Prosím. Já ti dám přednost, Ivano. Ano, já mám přednost, protože jsem tady spisovatelka. Já jsem tady jediná intelektuálka, která jezdí do téhle osady zřejmě již několik desítek let, jak se potom ukáže postupem času. Jezdím tady jenom pro inspiraci. Nejen přírodou, ale taky lidma. Já jsem teda taky trošku intelektuálka pražská, ale nejsem na tom tak dobře jako postava Ivany. A já tady s tím intelektem samozřejmě. A já tady mám takový projekt v té chatové oblasti a ten projekt se jmenuje David Srovnal, což je můj manžel. A já potřebuju z toho manžela udělat přírodního opravdového muže a o to se tady snažím. A vy tady nejste s manželem, vy jste tady s dcerou. Já jsem tady s dcerou, protože jak se dovíme, ale nevím teda, jestli to mám říkat, prostě mi zůstala už jenom ta chata, jak tak v životě někdy bývá. Tak jako o tu chatu jsem se už nenechala připravit. A dneska na natáčení zrovna vznikla scéna, kdy se čistila studna, kde hraje váš manžel. Ano. A vy nevidíte ten protipol, co jsme točili asi před týdnem nebo před 14 dny, kdy oni to tam spravujou a my na lehátkách popíjíme a komentujeme to jejich počínání. Že manželé pracují a manželky komentují. Ano, tak jak je to v životě. A nacházíme se vlastně kousek od Prahy v Nižboru, kde vznikla tady taková krásná chatařská vesnička. Jak se vám tady líbilo, když jste se tady poprvé objevili? No, já jsem byla nadšená, když jsme sem přijížděli poprvé na plac, tak já jsem byla hrozně ráda, že ten čas teďka budu trávit tady. Že si myslím, že to je takový vysněný plac, krásná příroda a dobří lidé. Přesně to samý, no. Já tady vlastně tohle šťastná jsem pokaždé, když se přijíždím. A jak se tady nacházíme v té nádherné přírodě? Chodíte třeba ve volných chvílích tady na houby nebo co podobného? Já ve volných chvílích jdu do cateringu. To je tak jediný, co tady dělám. Pak si to odnesu do karavanu, tam to všechno spořádám a pak si lehnu. Pak mi zavolají do maskérny, protože jsem mě to celý zbořila, tak mi to zase opravej a jdu točit. To je jako veškerá moje činnost. To bych tady musela spát, nebo já nevím. Ivana to říká krásně. Jako já mám v plánu, já mám předsevzetí, že tady právě budu spát a mám tady naplánované nějaké výlety okolo Nižboru, protože tady je spoustu keltských nějakých jako území. No, to jsem dostala takový seznam od kamarádky. Tak to mám všechno v plánu, ale to... Co z toho bude, se uvidí. Tak přesně. A autorem scénáře je Petr Kolečko. Jak se vám učí jeho texty, nebo máte třeba možnost si je nějak upravovat? No, musím říct, že v jeho případě ani není důvod to moc opravovat. A celkem se mi to učí oproti jiným projektům, kde jsem se já teda pohybovala, snadno, protože to má nějakou logiku, má to vtip, na který se těším. Tak jako já jsem s ním velmi spokojená. Jo, taky. Je to sranda, je to vtipně napsaný a netřeba to měnit. No, já jsem se smála, i když jsem to četla. Nevím, jestli se tak budou smát lidi, až to budeme hrát my, ale já jsem se určitě bavila. Dochází k nějakým vtipným situacím během natáčení. Máme tady rybník, máme tady potůček, tak jestli třeba někdo nespadl. Jako mimo záběr? Mimo záběr. Tak zatím nespadl, co vím já, nespadl nikdo, nebo? Mimo záběr zatím ne. V záběru? Mimo záběr zatím ne. Dobře. A kdybyste měli nějak v závěru pozvat diváky k televizním obrazovkám na Chataře? No určitě, ať prostě jedou s náma do osady, se prodlouží hezký čas. Tak. Tak moc děkuji za rozhovor. Děkujem. Děkujem. Vlastně tady na mě oči. A hned vedle něho to prosím. A můžu poprosit tady? Ano. Ano. Dále. Tady, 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 t